Ráda bych vás pozvala na první benefiční fashion bazar, který se uskuteční v Point Rodina v Milovicích 17. února od 14 do 19 hodin. Připravili jsme si pro vás dámské i pánské oblečení a módní doplňky ve sportovním, ležérním i takzvaném business stylu. K dispozici bude na místě také káva, čaj, víno a drobné občerstvení. A výtěžek celé akce poputuje potřebným rodinám a dětem z Point Rodina. Je mi velkou ctí, že tváří naší akce se stala Miss České republiky z roku 2019 Nikola Kokyová, která bude na místě také přítomná a můžete se s ní setkat. Těšíme se na vás, přijďte popovídat si, posedět, podpořit nás. Krásný dobrý den, ahoj, já vás všichni moc zdravím. Moje jméno je Nikola Kokyová, jsem vítězkou Miss České republiky pro rok 2019. Je mi velkou ctí, že mohu být tváří prvního benefičního fashion bazaru, který pořádá nezisková organizace Point Milovice. Akce se uskuteční ve čtvrtek 17. února od 2 do 7 hodin. Výtěžek z celé této akce půjde na podporu potřebným dětem a zejména rodin s dětmi z Milovic. Přijďte se na nás podívat, já se na vás budu osobně moc a moc těšit a pevně věřím, že vás dorazí co nejvíce a podaří se nám společně podpořit tyto potřebné děti. Tak já se na vás budu těšit ve čtvrtek 17. 2. v Milovicích. Přeji vám hezký zbytek dne a ahoj!